Čau, já jsem Trunský, vítám vás u tohohle videa a tohle je třetí a zároveň poslední turnaj mezinárodního Satellite Tour. Skupinou se opět nebudeme moc zaobírat, dvakrát jsem zvítězil poměrem 3-0 a postoupil jsem do playoff. V prvním kole, tedy mezi 64, jsem narazil na Martina Straku z Bratislavy. A neuvěříte, co se stalo v prvním setu za stou 10-1 pro mě. A i v tomhle zápase jsem zvítězil poměrem 3-0 a šel jsem mezi nejlepších 32. Mezi 32 jsem narazil na Matuše Bognára. No a o medaili další Slovák Michal Svetík. První set jsem vyhrál poměrem 11-7 a dostal jsem se do vedení 1-0. Ovšem se tu druhém jsem nezvládl koncovku, prohrál jí poměrem 12-10 a bylo to 1-1. Třetí set se mi povedlo vyhrát poměrem 11-8 a medaile už byla hodně blízko. A teď už čtvrtý set. Jak můžete vidět, další medaile, další výborný výsledek. Ale chtěl bych tady s váma probrat jednu věc. Jak jste mohli vidět, tak v posledním setu jsem dal soupeři Kanára a spousta lidí mi říkalo, že to neúcta k soupeři a podobné věci. Já bych vám tady chtěl říct, že jsem určitě soupeře nechtěl jakýmkoliv způsobem zesměšňovat nebo něco podobného. Ba naopak, já jsem k tomu soupeři měl takový respekt, že jsem věděl, že má na to udělat třeba 10 bodů v řadě a ještě vyrovnat a zvrátit zápas. Takže jsem ho určitě v žádném případě nechtěl zesměšňovat ani nic podobného. A jestli to tak soupeř pochopil, tak mě to upřímně mrzí. A ještě vám tady chci ukázat jednu věc. Na začátku turné, hned první zápas, jsem také v prvním setu vedl poměrem 10-0 a udělal jsem tohle.
stálo tam pár lidí, začal se tomu třeba i trošku smát. A mně se to nelíbilo, já jsem to soupeře nechtěl žádným způsobem zesměšnit ani nic podobného. Takže jsem si v tom zápase o medaily řekl, že bude lepší, když pojedu každý míček na 100%. A další věc, byl to zase zápas o medaily, další velká příležitost pro mě. Takže i proto jsem nechtěl ponechat nic náhodě. Ale teď už semifinále, odveta s Romanem Francem. Jak jste mohli vidět, tak jsem první set prohrál a v tom druhém jsem si udělal vedení 5-1. Ovšem soupeři se povedlo snížit na 5-4 a já jsem radši sáhl po oddechovém čase. Timeout se mi náramně vyplatil a srovnal jsem na 1-1. Bohužel třetí a čtvrtý set už v režii soupeře a zaslouženě postoupil do finále. A taky tenhle turnaj vyhrál. Každopádně další třetí místo, jak jsem už říkal, super pocit, super úspěch. A taky mi ještě přišlo ústí to, že na bedně byli tři Slováci a já jako jediný Čech. A jeden z těch Slováků byl Oliver Novický, který jsem porazil v Sensi o postup mezi 8 a ten se dostal dokonce až do finále. Takže dva obranáři na bedně. Každopádně na závěr tohle videa bych vám chtěl strašně moc poděkovat za podporu během celých satelitů, protože tolik lidí se mnou přišlo pro fotku nebo prostě pokecat o YouTube něco. Bylo to fakt hustý a tolik lidí, co zná už Pekáč, to je úplně neuvěřitelný. To je už má na nějaký merch. Pekáč, vole. A tohle to už by bylo z tohle videa oficiálně všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, budu moc rád, když tady zanecháte like, potom taky zmáčknete odběr, vedle něho zvoneček a zaškrtnete v něm vše, aby vám neuniklo žádný další video z mého kanálu. Takže jo, mějte se, zase někdy. Čau.